Lucia Šonelová. Omlouvám, nám se nějak... Dobrý večer. Prosila jsem, můžeš pozdravit. Děkuji, ano, já už jsem se pozdravila, já jsem poslouchala dokonce. Jo? Mm-hmm. Tak to si rozšířila slovní zásobu, no, kterou určitě. Na Slovensku některé slova určitě nemáte. Právě. Ani necvičíme takhle, to je velmi dobrý, velmi dobré cvičení. To budu takhle provozovat. Ležím v podstatě a cvičím, to se mi líbilo. No jo, je to takový příjemný, taky myslím, že si to z toho dneska odnesu. A Lucia říká, že svůj život už dávno prožila, když byla malá. Ano, máma říkala, že jsem se narodila už stará a že jsem se na ní dívala takovýma těma hodnotícíma starýma očima, velkýma. Kolik ti bylo? No, narodila jsem se, takže... Že málo, těžké. No, kolik hodin možná. Ty už jsi jako hned věděla, že jsi se narodila. Tohle už jsem jednou žila. Dostala jsem růžovou košilku jako jediná, protože jsem měla oči přes celou tvář, takže se jim líbilo, sestřičkám. A prej jsem teda hned všecko hodnotila tím pohledem, mlčky, pak už i slovně velice brzy. A máma říkala, že v podstatě mě potom pochopila někdy ve dvou letech, že mě musí poslouchat vlastně. Ano, ty jsi měla krásné dětství, máme to tady zdokumentované. Jsem myslela, že to vážně? No, když jsi hodnotila ten svět, ano, ty velký věci. No a ty jsi od malička jako směřovala k umění? To tam už zůstane. Ano, celý večer. My říkáme, vypněte si své mobilní telefony jenom pro případ, vypněte, že byste si potřeba něco vyfotit a měte zapnutý. A co se stalo? To už teď úplně no. Ne, ale že od malička, tak ty jsi prošla Lučnicou, že ty jsi od malička směřovala k umění? Zpívala jsem od malička. Ano. Nějak v 6 letech taková učitelka, vychovatelka vlastně ve škole hledala talenty a našla Lucku a skládala nám písničky Lalinka Matějovičová. A s tou jsem zpívala už od 6 let, teda většinou vojákům a takhle, víš, jak to bylo ty prostě akce, kulturní léto nebo pro vojáky. Ty prostě. Jsi v 6 letech zpívala voják? No. Tehdy to byl ještě socík a to se chodilo prostě zpívat do těch útvarů. Já nevím, já si jenom pamatuju prostě zelené obecenstvo a prostě... Ale jako v pohodě to bylo, ale prostě ano. Takže se zpívalo vojákům, to vím, ale tam většinou vyzdělá Iveta Bartošová, ne 6 letý děti. Na Slovensku to je v pohodě, jasně v pohodě. Na Slovensku to bylo jiné. No a potom jsem vlastně na střední škole přišel hned první... Hned na začátku první třídy tam přišli dva takový hezký chlapci do třídy, že verbovali do místního folklorního souboru Polienko. Já jsem folklor samozřejmě nesnášela tou dobou, ale jeden z nich stál za to, abych do folklorního souboru nastoupila. A tak jsem nastoupila a pak jsem se zpětně dozvěděla, člověče, že můj dědeček vlastně založil folklorní soubor Štrben, nebo Štrbienok, nebo potom se z něho stal Štrben, nevím, ve Štrbě. A vlastně i můj otec hrál tam na housle a prostě normálně ten folklor v naší rodině byl, ale mě to jaksi vůbec, mě to zatajili, nebo možná jsem z donucení chodila na východ, když jsem byla malá, nějak si matně vzpomínám. Ano. Ale pak jsem nastoupila kvůli tomuhle klukovi teda. A pak jsem ho potřebovala zaujmout, protože si toho vůbec nevšim. Že tam chceš kvůli němu? No, hlavně já jsem vypadala, když mi bylo 14, že mi je asi 8, takže to bylo těžký zaujmout někoho, komu bylo 21. Takže já jsem vlastně potom musela jít udělat konkurs do Lučnice a oni mě tam vzali. A on si mě stejně nevšim. Nicméně jsem pak zpívala v Lučnici, což bylo krásný. No tak jistě, všichni známe Lučnici. No ale ty jsi vůbec, říkám, jste umělecké lidi. A tady říkal pan Šmolda, že člověk by se měl dopustit pouze jedné knihy. A tvoje babička, pokud vím, napsala básnickou sbírku. Kolik jí bylo, když to vydala? 90. Ale ona psala... No, nespěchala. Nespěchala. Promiňte, vám bylo kolik, když jste se do toho takhle bezhlavě mladicky vrhnul? No, to tuším Kristova léta, no. Ale tady v tom věku je to dobrý, protože tam jsou jisté garance, že to nebude pokračovat. Pozor, vůbec nejsou. Já vážně přemýšlím, že bych měla vydat jako větší sbírku, protože babička si to zaslouží, těch básní hodně a jsou krásné. Takže je možný, že
Prelet nad životom od Emílie Filipové bude mít pokračování. A ano. Toho víc. Když jsi zmínila to Filipové, tak je třeba říct, že tvůj strýc je Jaro Filip, slavný skladatel, napsal třeba Čerešně, které zpívala Hana Hegerová, nebo pro Richarda Millera, Milovaní v daždi a tak dále, Cigaretka na dvě tahy. Ale ty jsi původně navzdory tomu uměleckému zázemí chtěla studovat medicínu. Chtěla, no, a to není tak veselý. Já jsem měla postiženého bratra a já jsem měla takovou tu dětinskou jako představu, že se stanu doktorkou, vynaleznu ten lék, což bude samozřejmě jedna bobule, kterou vezme a všechno se to spraví a já ho postupně doučím ty věci. No ale tak mi byly 4, 5, 6, 7 a pochopila jsem, prostě v určitém věku jsem řekla, vyhodnotila, že už to nedoběhnu s ním a tak nějak dětsky jsem si vlastně vysvětlila, že jsem to vlastně jako vzdala, no. Takže pak samozřejmě jsem pustila i tu představu, že budu doktorka a to už jsem zpívala právě s tou učitelkou, s tou kamarádkou, dneska je to moje kamarádka, a takže to už bylo jasný, že... Ještě jsem tuším chvilku zvažovala, že to budu dělat v obojí najednou, a potom medicínu už... zpívání. No, že to půjde snad. Myslím, že jsem se ptala dokonce, nevím, jestli Marcela Leiferová, nebo teď nechci kecat, ale někdo takhle byl, kdo i zpíval, i měl medicínu, tak jsem, myslím, normálně se jako ptala, zda to je možný. A že to... Je, ale vzdala to. Ale přitom, pokud vím, tvůj muž se ti směje, že máš skoro každou nemoc, která existuje? Ano, já jsem přesně ten typ jako Woody Allen, který když přečetl nějakou jako bichli o nemocech, řekl, že trpí vším, kromě samovolnému sklonu k potratům. Tak já jsem na tom podobně, takže on mě chrání předtím, můj muž, abych se dozvěděl o nějaké nové třeba nemoci, protože pak si namluvím. Mně v podstatě každý doktor, u kterého jsem byla, ale já mám spoustu nemocí, podle mě mám, regulérně mám, ale oni většinou končí na tom, že mě předepíšou neurol. My máme takovou strašně velkou lékárničku, to i doktoři závidí Ondřejovi kamarádi, doktory, on jim to fotí a posílá. My máme celou jednu jako v kuchyni skříň na dva šuplíky, jako lékárničku a v ní je už takových 6 neurologů, protože jedno je od plícní, od alergologa, kardiologa a každý skončí s tím neurologem, ale já je fakt neberu. Nikdy jsem to nevzala, jsem si řekla, že to je pod mou úroveň, že já vím, že mi něco je a oni na to jednou přijdou. Ty jsi regulérně nemocná, ale narážíš na špatné doktory. Ne, oni se stanou z nich vždycky mý kamarádi už potom, ale vždy mi tak přátelsky. A nechcete, ve vaší branži je to úplně v pořádku, víte, nelekněte se, nechcete zkusit jenom, a já nechci. Nechci, mám doma už 5 balení neurolu. Ano. Rozumím. No ne, tak v té branži, to je muzikálová branže, kde ty jsi... Umělecká celkově. Umělecká, ale ty jsi prošla řadou muzikálů a Miss Saigon, Vlasy a tak dále. Johanka Sarku, to je takové pro tebe důležité. Ano. Představení, tam si potkala... Tam bylo potřeba natočit na soutěž do Anglie obraz, záběry, pohyblivé obrázky na hlas jedné nejmenované zpěvačky. Ano. Z Otorkovic. Tohle se nemělo dostat na světlo světa? To ti řekl Ondřej? Ne, to je všude, kde jsi dělala rozhovory, ale... Já jsem neříkala, to musíš mít od něj. Ne, to nemám. No, anebo... On tě jenom chválil, takže jsme ten hovor ukončili brzo. Aha, okej. Okay. No, ano, to bylo totiž tak, že už bylo všechno domluvené na to, že se vlastně natočí krátké promo video, odveze se to do Cardiffu, kam Johanka vlastně byla pozvaná a bylo domluvené letadlo, všechno, prostě spousta věcí a Lucka onemocněla, řekla, že prostě no way, prostě nepřijde. Nepřijde, nenatočí, ale to bylo všecko jako k tomu datu vlastně vázané. A tak Ondřej neměl jinou možnost jen ukecat některou a já jsem v ten večer za ní zpívala, takže přišel a řekl, že ví, že je to prostě šílený, ale že na její zpěv potřebuje natočit obraz, což je samozřejmě... To je výzva pro každou zpěvačku. No, to, hlavně to potom touží každý, ano. Že jo? I ten, který to naspíval, i ten, který to má natočit. Ale já jsem řekla, hele, to jedině asi s velkým množstvím vína a když to nikdy nikdo neuvidí, kromě toho Cardiffu. Takže jako to víno tam bylo. Měli jsme šílenou zábavu všichni, protože tam jako byl jako část toho týmu. Byl to výborný mejdan teda. Oni to v zápěti pustili nějakým sponzorům, takže to vidělo asi 500 lidí. Včetně Lucky, myslím, která taky nebyla nadšená.
Ale Johanka šla do Cardiffu a my jsme vlastně tím pádem spolu začali víc komunikovat. Počkej, to nebylo první seznámení, pokud vím. Ne, to už bylo po druhé. Roce. Nebo po roce. Jaké druhé? Jo, ne, to nebylo seznámení, to, co ty myslíš. To jako, že já sám nikdy nevím, co myslím. Co myslíš ty? A já zase vždycky vím, co ten druhý myslí. Výborně, říkám. No, takže říkám, my jsme dobrý pár. Ne, ty myslíš Blue Light, viď? Ano. No tak vidíš, já vím, co myslíš. To nebylo seznámení, prosím. To v Blue Lightu prostě jsem se odstla v takovém těžkém rozpoložení, řekněme. Těžkém, jakože jsem byla smutná z něčeho. A smutek jsem rozchodu. Ne, to ne. Ale smutek jsem se snažila přebít velkou veselostí. Já to tak dělám obyčejně, že všechno to jako do druhé strany vlastně otáčím. Takže jsem tam strašně asi dost nápadně tančila a taková byla jsem asi exaltovaná malinko. Slovenský temperament. No a byla jsem tam s kamarádama, byla jsem tam s Richardem Hesem, s Filipem Renčem a s Kačkou Mátlovou, jakože jsme šli na tah štyrka, prostě jakože to strašně roztočíme, takže jsme se jako začali snažit v tom Blue Lightu a na češ mi říká Filip, hele, víš, kdo jsou tam ty dva? Já nevím, a je mi to úplně jedno. To jsou autoři prostě Lucky Bíle a já, no, tak jako jsou, dobře. A já si to vůbec nepamatuju, ale když jsem potom přišla na Johanku, vlastně na takový do konkurzu, oni hledali potom vlastně po 3/4 roce, hledali další, takže si pozvali mě, Radku Fišarku a Zuzku Maureri, kterou si tu měl před týdnem. A vlastně jenom takový jako do konkurs a tam mě už z dálky vítala Gábina s širokým úsměvem, že my už se známe a já fakt, oni mě viděli tam, ale jako ona vypadala docela nadšeně, ale pak mi řekla, že Ondřej říkal, že tak tohle bych nechtěl mít doma. No. Jako on se díval, jak ty jak se raduješ ze života. Jak já se raduju ze života a řekli... A prohlásil, co je to, a to bych nechtěl mít doma. No, anebo tak. No. Dobře, a jak to bylo dál, než se dostala k němu domů? Dál nic, potom rok asi prostě, než mě pozvali na tu Johanku na konkurs. No říkám, pak jsme vesele hráli, pak přišlo tohle. Ano. No a tak prostě nějak začali tím pádem víc povídat, potkávat se a tak to nějak prostě. To tak nějak stalo. A vy jste byli spolu, pokud vím, asi 13 let, než jste se vzali. 14, promiň. A než jste se vzali tajně. Nebylo to tajný, akorát jsme to nikomu neříkali. Veřejně nezdělená veřejná svatba. A to byl prý nápad Ondřeje? Jo. Že si tě vezme a měl proto důvody. Zaprvé říkal, že dvě mouchy jednou ráno, zaprvé to byl můj dárek k Vánocům, to jsem dostala opravdu po stromeček, že já chci, aby si se stala a tak dále, blablabla. Ty jsi dostala zásobní prsten pod stromeček? Ne, to vůbec, tím se neobtěžoval. To byl dopis na ozdobném papíře, že jako on chce, abych se stala paní Soukupovou a tak. A zároveň to teda jako, že byla ještě svatba a ptala jsem se, proč to udělal takhle, protože to bylo na 7. ledna a zostala jsem to k těm Vánocům, že jo, to je asi 2 týdny necelé. Ptala jsem se, proč nemůžu ani vybrat šaty, ani něco, nebo... A on říkal, že přece si nebude brát 40. Já jsem 2 dny na to měla 40. Takže jsme se takhle vzali narychlo, no a... A by ještě bylo 39. Bylo mi 39. A Michal Kocáb nám svědčil a prosil Ondřeje, že už mu svědčí po třetí a že kdyby byl tak hodný a už se nerozved, protože stane nedůvěryhodným svědkem. Co jsi v podstatě. Prosím tě, tak Ondřej už měl syna z prvního, nebo z předchozího manželství s Gábinou, Františka, byl tady spolu kdysi a tehdy říkal, že toho si ani moc nevšim, že ho měl. Jako tatínek? Ale ne, on to tak kecá, ne. To, co mě vykládá, tak jako určitě věnoval se mu a nosil ho v náručí do schodech na pusinky prej, říkal a tak. Ne, oni měli hezký vztah. No tak trošku cestoval, no. Jasně. No a teď tenkrát už jakoby v vašem případě máte dvě děti, tam už je jako tatínek lepší? Já si myslím, že on je dobrý tatínek i pro toho Frantu a do dneska prostě oni mají krásný vztah, ale necestuje prostě, už není interpret, jo? Což je velká výhoda, takže je doma skládá, takže samozřejmě má víc času. Ano. Taky s ním má víc.
Ano, když byli děti malí, přišel jsem domů, pohladil je po hlavičce, podíval se, jak jsou roztomilí, jak rostou, a zase se mi dal mamince. Vychovávat děti je krásná úloha matek. No, tyhle... Jsou šťastné, dělají to dokonale, a proto si myslím, že my muži se jim do toho nemáme plést a nemůžeme jim to brát. Jsou takový mačistický keci, ale pak vyměkne, jakmile děťátko natáhne ručičku k němu, tak neboj. Je to v pohodě. Ne, on tomu ještě dodává, ženy z východu vydrží vše. To je... To je asi pravda. Jo, ba ne, on to má pokračování. Ne, to vydrží vše, ale jsou spupné, takže občas se musím taky starat o děti. No, vidíš. Pravda. Spupná seš takhle. Spupná, nevím, jak to myslel. Takže ne, občas protestuješ proti. No, tak ano. Občas ano, protestu, nemůžu si nechat všechno líbit. Ne, ne, to určitě ne. Prosím tě, mě ještě zavělo, a ty jsi prý noční pták? Jako, tak jako... Ano, já jsem sova. Tak do 5 do rána? Někdy i do 7, ale... Počkej, teď už... děti nechodí do školy? No chodí, právě teď je to hrozný. Teď už jenom třeba do 3, ale běžně spím 4-5 hodin, takže... Takže ty jsi do 3 do rána vzhůru a v 7? I včera. A v 7 jdeš vypovakovat? No dneska se mi poštěstilo do 8, protože naše děti chodí na 8:45 do školy, mají takovou jinou školu, takovou trošku lehčí. A jakože pro nás je to lehčí celý, ale no... Takže prostě v 4-5 hodin spím. To stačí. Tak já potřebuju ten noční život, protože ticho. Já potřebuju ticho a tmu, proto abych vlastně nabrala sílu a já v tom tichu dělám všechno. Já bych klidně mohla i uklízet, kdyby to nerušilo sousedy. Jakože mám nejvíc energie v noci a taky mě to nejvíc baví. Píšu v noci. Si požijte chalupu temený, nabeš nabitá furt? Já. Hele, já jsem nabitá dost, ale ten den... Zrovna tak jako i tohle mám opačně, jak většina lidí, jakože mám radši noc než den a mám radši zimu a podzim než léto a jaro. Teď přichází mé horší období, které musím přetrpět a potom už se těším, už v půlce srpna jsem se vždy těšila, že přichází podzim. A dlouhé noci, takže můžeš dlouho být zhůru. Přichází podzim a začíná škola, zatímco Ondřej do dneška, když končí srpen, říká, bože, přichází škola a podzim. Říkám, škola už nehrozí, neboj. Ale prostě ano, on to má úplně spojený s depresí. Zně, mezi vámi je jaký věkový rozdíl? Dost velký. Dobře. A jak to snáší děti? Ondřej to prvě vyřešil tím, že dětem zakázal říkat, kolik mu je. Jo, to zakázal, ale to, hele, to je jedno úplně, protože pokud my máme nějaký problém, tak protože vlastně já jsem starší než on. Vlastně vnitřně určitě. Víš, takže takovýhle problém vůbec nemáme, ale on to udělal proto s těma dětma, že ho štve, že aby prostě neříkali nějaký, jako aby netrpěli tím, že tatínek prostě je starší, tak jim řekl, že je někde ve věku mezi 150 a smrtí, nebo jak to řekl, nebo řekl, že je zombie, nebo co to, ty to tam máš napsaný. No nic, ano, že říkal, že jim je zombie. A ty jsi takováhle stará konzervativní? Přitom ten Ondřej je takový jako puberťák furt. Právě, no. Já jsem ani, no, asi jo. Jsem starší. Vždycky, jako pokud na něčem se seknem, tak na tom, že by už mohl dospět a já, že jsem suchárka a že si najde mladší. A on není dospělý? Ale je jakože zodpovědný, ale je vlastně, ano, on je takový, vlastně takový velký děcko pořád, no. Je takhle. Ale on o tom při tobě mluví moc hezky. Třeba ale říká... já o něm taky mluvím jo, hezky. Jo, to, jo. Kdyby takový nebyl, tak třeba už jsem já mrtvá. Já fakt jdu rychle vstříc konci. Smrti. Jako já ho nemít, tak možná se ani nesměju. No. Jo. Ne, ale on o tobě mluví moc hezky. A moje partnerka se snaží kontrolovat úplně všechno. Nejenom počasí. Jedinou oblastí, do kterému prý doma Lucie nemluví, je způsob stravování. No, to je pravda. On se stravuje tak strašně zdravě, že to mi dělá deprese akorát. On se stravuje. Strašně zdravě. Každý večer jí salát. A když jsme spolu začali chodit, tak vždycky on udělal takový, jakože topping, mini topinky. Prostě to jsme tak jako snědli spolu. On odešel a já jsem pak snědla dva chleby, aby mohla existovat. Za prvý jí jako polovinu toho, co děti. A večer, každý večer jí salát, dokonce bez chleba. To je úplná hrůza. Pro mě. Takže aspoň mouka nezdravá nebo něco prostě, chápuš. No tak není opotřebovaný, no.
Snaží se. Ano. Ale prosím tě, ale tak, jak jsme říkali, samozřejmě Ondřej Soukup, skladatel známý a ty písničkářka. Spolupracujete spolu? Jo, a rádi. A jak to jde? Protože on má to klasické vzdělání, on umí takový ty tečky na těch linkách. Ano. On se, a dobře umí. Se mi posmívá. Ale ne, ale on je zlatý, on mě právě povzbuzuje většinou prostě, většinou mě chválí hrozně. Já mám tím, že se neobtěžuji tím, co se má, jak za sebou skládat a co jako je obvyklé a ne, protože to většinou nevím, anebo prostě to ignoruju, jako většinu pravidel. A takže vlastně si něco prostě napíšu, on říká, tyjo, to je dobrý, to mě vůbec nenapadlo, ty, jako to spojení a... A takhle jsem jednou, to je jeho oblíbená příhoda, zničila Roberta Fishmana, který tu za chvilku ho uvidíte, hrát bude za klavírem a za pianem a za bicíma, který jednu mou píseň takhle si prostě u nás doma takhle chudák si zkoušel dva akordy. A když jsme se optali, co to dělá, říká, zvykám si. Protože to jsou, to je nějaký pozor, který prostě nemá za sebou jít, nebo tak prostě nevím. Chápu. Ondřej říká, že pracujeme spolu rádi a často, i když se většinou vraždíme. Ale ne, my máme strašně podobně, nebo v podstatě téměř totožný hudební vkus. Ano. A to opravdu tak, že zazní píseň, oba dva, to je dobrý, a teď přijde nějaký refren, který je prostě takový hodně vstřícný a oba dva zhasnem ve stejném momentě. Takže, ale jo, když spolupracujeme, tak protože když já... Chci, aby vlastně mi pomohl s aranží mé písně a on mi začne měnit, tak se trochu hádáme, ale vlastně vždycky nakonec jako najdeme. Kdo vyhrává? Tak různě. Bacha na to, já, to je jediný člověk, kterýmu já ustupuju. Prostě někdy. Někdy. Ne, on o tobě mluví moc hezky. Lucie má velký dar melodie. Neumí sice hrát na piano, o harmonii skoro nemá potuchy, ale má vrozenou hudbu a dokonale slyší. Bohužel všechno. Dobře slyším. No ale tak pochválí tě, ne? Když napíšeš nějakou krásnou písničku, ty máš radost, ty se s tou můžeš poradovat. Vždycky mě chválí. Směřuješ k něčemu zase z toho papíru? Ne. Nebo, že nevím, teď opravdu jsem to neuhodla. Co máš? Ne, dobře. Čemu, ale pochválí tě asi. Ano, ano. Nemáš to klasické vzdělání. Ano, on spolu... díky němu vlastně mám jako sebevědomí, teda autorský, protože on mě pořád chválí v podstatě. To je krásné. To je krásné. Taky má za co, ty máš dvě desky byly původně, pak přišla krásná deska s Michalem Horáčkem a potom i s kapelou Neres. Ano, Neres. Dvě desky, které za chvilku, nebo aspoň doufám, že se z toho uslyšíme. Mimochodem, čeká vás něco, nějaký koncert? Čeká nás koncert, ty to máš zapsaný v Hradci Králové, že jo? Jo? Dobře. A zítra už? Zítra, ne. Ano, zítra. Ano, zítra, 7.6. Hradci Králový, no. Hele, šikovná holka, teda musím říct. No, ale trošku se mi zavařil mozek. V Adalbertínu jsem si dokonce vzpomněla. Ano, ano? No, to bych já do domohromady nedal, tohle. Já jsem chtěla ještě říct, já jsem ti zaprvé přinesla dárek, ty ho máš ve stole. Ano, jo, mám, no, tak ano. To je jedna z těch deset. To je naše druhá, první se jmenuje Zlom, druhá se jmenuje Cela. A teď vlastně, my už jsme původně už měla vlastně být na světě třetí, ale my jsme se pak rozhodli, že tím covidem, jak se vlastně zazděla většina koncertů, takže budeme ještě koncertovat s Celou a počkáme si. Nicméně pilotní nebo první píseň z té nové desky už je na světě a my jsme... takový blázni, to se teda uvidí, jestli jsme magoři nebo cvoci, nebo, že my si zahrajeme úplně poprvé rovnou do televize. Za chvilku, ale myslím, že jak to by se vystupuje, když jsi introvert s pesimistickými sklony, jako sebe říkáš? Ideální průprava pro jeviště. No, takhle, že já se vlastně nabíjím v samotě a v tichu a potom vím, že jsem vypuštěna, tak dělám, co se ode mě očekává, a pak zase se stáhnu. Tak. Jo. No. A ty jsi taková dost takový introvertní. Vím, že třeba nemáš ráda fotografování. Nebo když nemám ráda. Že se musíš prej. No, za prvé nemám ráda líčení, za druhý nemám ráda fotografování a nic, co na mě dělá nějaký fokus, protože mám z toho jako osýpky. Tady mi paní produkční mě upozorňovala, abych si nevzala krátkou sukni třeba, aby se mi nesedělo blbě, abych neměla zlej pocit a nemusela se kontrolovat, tak se mi ubezpečila, že já přijdu celá zakrytá od paty až k hlavě, a takže je to úplně v pohodě, ale dá se s tím žít.
introvertní. Já vím, že mi nepřijdeš. Navíc, pokud vím, ty jsi, když jsme tady probírali sporty, tady ale kdo dělal jógu, cyklistice se tady věnovali v bestrobarevných dresech, ty jsi zase boxovala. To ne, tak jakože bych boxovala prostě jenom ne profi a ne nikdy, jakože ne nikdy ani v ringu, tomu říkám já už profi, že vlézt do toho ringu a nechat si tam rozbít ksichtík, to ne. Ale bavilo mě do těch lapek vlastně trénovat nebo do pytle, to mě baví. Máme doma pytel a to mě baví. Jako normální, nemluvíš o manželovi. Máme doma boxovací pytel a i já, i malý Ondrášek náš, i velký Ondra boxuje. Teď Ondřej boxoval. No jistě. Když, no, já jako, jsem se chtěl právě zeptat, jak to tam rozdíl ode mě, on docela jako v tom jel, třeba 2 roky, víc. A já jenom tak jakože prostě pro radost, protože yoga opravdu není pro mě. Statická poloha a tvářit se, že jako cvičíme, to fakt... Nedávám. A ty potřebuješ takový temperament? No, aby se něco dělo. Já tomu rozumím. Navíc jsem slyšel, že jsi po maminčin otec, a že byl na babičku strašně žádlivý, že to jsi zdědila? To ti říkal Ondřej? Ne, ale ne, nejspíš by mohl. Babičin, ano. Babičin muž, můj dědeček, mámin otec, ano, byl velký žárlivec, ano, no. Byl a taky babička psala básně jenom do šuplíku a až po jeho smrti začala chodit po soutěži a zjistilo se, že je vlastně velmi, velmi talentovaná. Opravdu, oni úplně opivovali všichni. A kde jste doteď byla? Tak doma, pod zámkem. Ale jako v 90. vyšla opravdu krásná sbírka a říkám, že jsem si říkala, že bychom jim měli ještě jako vydat. Určitě. Všechny ty. A to tu žádlivost si zdědila, ale asi ne v tom velkým, protože třeba Ondřej může... No v takovémhle měříku. Určitě ne, to mi věř, to bylo zcela jinak. To byla pod zámkem, to já ne. To já jenom, já jsem jenom, jak bych to řekla, ostražitá. Ne, jak to tak jako vypadá? Jenom, že dobře slyším. Všechno. Dávám dohromady věci. Si, víš, jak do sebe zapadají, co asi se tak prostě. Ale jinak manželství funguje dobrý. Jo, právě, že výborně. Díky tomu. Já bych řekla, že ano. I díky tomu. I díky tomu, že slyšíš a dáváš si dohromady útržky zcela nesouvislé do úplně jiného obrazu. Trošku kubistického, ale proč ne vidět v tom realitu? S těma neurolama v šuplíku. To dá. Máš jich hodně? Mám, to je taková jistota. Kdyby bylo nejhůř? Když bude nejhůř. Některé už jsou prošlé asi. No kdybys potřebovala nějaký ti dodám. A ti tohle vydrží. Lucia Šeralová. Lucia Šarová, Jan Vlasa, Radka Třeštíková a Ivo Šmolda. Našimi hosty byl pan Ivo Šmolda, Radka Třeštíková, pan Jan Vlasa a Lucia Šarová.